Zdravím všechny svoje diváky. Dneska točím za úplně šílených světelných podmínek. Kdybych si nekoupila studiový světlo, tak v životě nemůžu točit dnešní video. A tak vidíte, že jsem se snažila svítit, svítím i za sebou, ale nevím, jestli to bude stačit, tak je to takový pokus. Dneska si připadám trošku jako ve škole, protože mám před sebou něco jako knižní referát. Já jsem vám slíbila komentář na tuhle knihu v době, kdy jsem ji koupila z e-shopu ve Video Hall pro Alfíka. Byla označena jako doporučujeme, tak jsem si říkala, aha, e-shop, co se zabývá prodejem věcí pro morčata, doporučuje knihu, tak to mě zajímá, to si ráda přečtu. Když mi kniha přišla, tak mě moc potěšilo, že je veliká, že je ve tvrdé vazbě, zevnitř je moc krásně zpracovaná. Já jsem napsala 3 knihy a vydala a ještě aj 2 dotisky jsem dělala, takže já vím moc dobře, jaká je to strašná práce dát dohromady knihu. Ještě takhle pěknou, jo. Ta sazba je pěkná, je tam plno pěkných, velkých, barevných fotografií, kvalitní papír, takže jsem od té knihy čekala poměrně dost. Nevypínejte tohle video, pokud nemáte zájem si tuto knihu koupit. Já nedělám tohle video proto, že bych vám chtěla říct, ať si tu knihu koupíte, ale v té knize je spousta zajímavých věcí, které si myslím, že jsou dobrý témata na probrání do videa, protože jsou to věci, které na internetu nejsou a ani já jsem o spoustě z těch věcí vůbec nemluvila. Kniha se jmenuje Svět morčat, je ve slovenštině. Napsala to Katarína Rašmanová jako chovatelka morčat ve spolupráci s MVDR Denisou Vítkovou, což je tedy zvěrolékařka. Kniha je opravdu jak kdyby na 2 části. Jedna část je chovatelská a v druhé polovině nastupuje práce zvěrolékařky, která popisuje morčata dost odborně a rozebírá hodně jejich nemoci, zdravotní potíže, jak se to léčí, jak to poznáš, jak se to projevuje a jaký přesně léky se na co používají. Nejdůležitější věc na celé knize je fakt, že vyšla v roce 2006, jak se můžete podívat tady. Je to rok 2006, nechte to vstřebat, jo? Dneska máme 2020, skoro 2021, téměř. To znamená, že tato kniha je starší než 14 let. A 14 let je strašně dlouhá doba. Někteří z diváků, kteří na mě teďka koukají, možná v té době ještě ani nebyli na světě a před 14 lety byl jiný svět, jo. Internet nebyl rozvinutý, nebyly chovatelské materiály. V té době ani nebylo tolik lidí, co by umělo anglicky, protože já mám takový dojem, že určitý přelom v angličtině udělali mileniálové, kteří to měli všichni ve škole, že jo, kdo byl trošku zdatnější na jazyky, tak dneska skoro všichni mladší lidi, každý člověk kolem 20 umí aspoň nějak anglicky, ale v roce 2006 to ještě tak nebylo, to jste byli spíš rarita, když jste uměli cizí jazyk a případně lidi uměli třeba ze základky ruštinu, takže ten kontakt se zahraničím nebyl tak jednoduchý. A důležitý je říct taky na začátek, že za dob českého morčičího středověku bylo chovatelství hodně o tom, co jste se dozvěděli od známých, od kamarádů, co vám řekli ve Zverimexu. A jediná knižka, která byla v prodeji, byla taková malinká, tenká brožurka, bylo na ní napsaný morče a měla, já nevím, asi 25 stránek a byl tam totální prd, jo. A ten prd, co tam byl, popisoval morčičí středověk, takže jste se opravdu neměli kde naučit podrobný data. Ukončení morčičího středověku v Čechách způsobil právě kontakt se zahraničím. Spousta materiálů, který dneska najdeme na českém internetu, jsou překlady a spousta metod, které vytlačily v dnešní době ty staré metody, jsou přijaty ze zahraničí. Jde o to, že se postupem času zkrátka přišlo na věci, které se dřív nevěděly, anebo se některé metody postupem času neosvědčily a osvědčily se jiné inovativní metody a ty inovativní metody třeba i já používám a doporučuji ve svých videích. Tím, že tato kniha z roku 2006, ta zkrátka nemůže být současná. Optikou roku 2006 by se dalo říct, že tato kniha byla velice pokroková a velice podrobná a velice dobře zpracovaná na tu dobu. Dneska už jsme teda někde jinde. To, co je dneska napsané v téhle knize, už nám, chovatelům, nestačí, protože spousta věcí, které jsou tam uvedené, jsou dneska už překonané. Já vám z knihy chci i něco málo přečíst, co mi připadalo zajímavý nebo co si myslím, že by mohlo zaznít v tomhle videu, co by mohlo diváky obohatit. Co se mi na knize líbilo opravdu hodně, byla strana 9, která popisuje, nakolik jsou morčata vhodná pro malé děti. Skoro, ak si pojedete koupit morča, zamyslete se nad tím, čemu vytvoříte skutečně optimální podmínky. Morča, možno víc než jakékoliv jiné zvěra, nie je vhodné pro příliš malé děti, které si ještě nedokážu uvědomit možné důsledky svého konania a nevědomky mu můžu ubližovat.
Já asi přejdu na myšmaš slovenštiny a češtiny. Já vím, že to bude asi divný trošku. Věk, od kterého se dítě dokáže postarat o zvířátko, se stanovit přesně nedá, protože i starší děti se k ním můžou správat necitlivo. A naopak může se stát, že i mladší dítě už pociťuje zodpovědnost za zvěřené zvířátko. Za svěřené zvířátko. Uvědomte si, že zvíře nesmí být pro dítě jenom hračka, je to živá bytost, která cítí bolest a strach, když ji člověk ubližuje. Jestli je vaše dítě už dost zralé, aby převzalo zodpovědnost za živého tvora, nejlépe zjistíte tak, že si budete všímat, jak se chová k domácím mazlíčkům vašich známých, sousedů a příbuzných. Nekupujte morče dítěti, které se k cizím zvířatám chová necitlivě. Nespoléhejte se na to, že si vlastního morčátka bude vážit víc. Opak bývá pravdou. Právě morské prasiátko je pro takéto děti nevhodné, protože je úplně bezbrané. Když s ním špatně zacházejí, jenom piští a křičí, většinou se nebrání. Téměř nikdy nekouše lidi. Děti toužící po zvířátku často slibují hory doly, povídají, jak se o něho budou příkladně starat. V té chvíli to určitě myslí vážně, ale počítejte s tím, že po prvotním nadšení zájem dítěte o zvířátko často opadne. Proto musí být dospělý ochotný své dítě kontrolovat, pomáhat mu a v případě potřeby se o morče postarat sám. Ráda jsem to přečetla takhle na úvod, protože s tím naprosto souhlasím. Myslím si, že to je skvěle napsaný a že to je aktuální i v dnešní době. A teďka přejdeme zejména na kritiku. Seznam důvodů, proč byste si morče naopak kupovat neměli. Samozřejmě některé důvody jsou opodstatněné a jiný ne. Například někdo z rodiny má alergii na srst. Samozřejmě, pokud je někdo z rodiny alergik, nebudeme si pořizovat zvíře, který ho dráždí, protože to je strašně bezohledný. To se prostě nedělá. Pokud jste přehnaně pořádku milovní, 100% pořádek se při chovu morčat nedá zabezpečit nikdy. Já s tím ale nesouhlasím. Já jsem velice čistotná a pořádku milovná a morčatům čistím domečky zhruba třetí, čtvrtý, maximálně pátý den, nemám doma ani bordel, ani smrad. Je to zkrátka o tom, jak moc jste ochotní uklízet. Pokud jste naopak čistotní a pořádku milovní, tak si já myslím, že je pro vás morče vhodný, protože často můžete vidět chovatele, kteří jsou prostě prasata a jak mají bordel doma, tak mají i špinavý zvířata a mývají nevyčištění kotce. Naopak, když přijdete k někomu, kdo je čistotný, kdo má opravdu doma naklizeno, tak mívá v čistotě i zvířata. Takže si myslím, že naopak lidi, co umí uklízet a zvládají se postarat o svoji domácnost, jsou vhodní adepti na morče a v tomhle s knížkou zásadně nesouhlasím. Myslím si, že pokud je někdo bordelář a prase, tak by si rozhodně morčata pořizovat neměl, protože jsou to právě zvířata, které vyžadují neustálou údržbu a uklízení. A pokud se vám uklízení hnusí a nemáte na to čas a nechcete to dělat, tak morče není vhodný zvíře pro vás. A je otázka, jestli vůbec nějaký zvíře je vhodný pro člověka, který je bordelář. Tady je zajímavá stránka, jak se pozná samec a samice. Takhle to vypadá, když to zmáčknete, je to kluk. Strana 14, chovné zařízení, pomlčka klícka. Pro klícku platí, že čím je větší, tím je lepší. Ideální rozměry jsou metr krát půl metru pro dvě morčata. Čím víc prostoru poskytnete, tím bude morče šťastnější a spokojenější. Půl metru krát metr je tak spíš minimum pro jedno morče, který by se teda ideálně chovat nemělo, ale vím, že jsou lidi, kteří třeba z nějakého důvodu nemůžou, nebo třeba přechodně kvůli nemoci mají nějaký morče na samotce, nebo jsou třeba chovné stanice, které mají morče vyloženě na chov, myslím samečka, takže ho vykastrovat nemůžou a ten sameček s holkama pořád bydlet nemůže, protože by byli pořád těhotný a nakonec by se urodili k smrti, tak chápu, že někdo nějaký morče musí mít samotný. Ale pokud teda máme ten pár, pokud nejsme nějaký výjimečný případ, tak je potřeba, aby ta klec měla minimálně 120 cm na délku a určitě nekupujte menší klece, protože to fakt nemá smysl. Ze začátku, když pro tu klec jdete, nebo teprve vyrábíte, nebo plánujete, tak máte pocit, že ta klec strašně velká. Já jsem třeba měla pocit, že ta moje dvoumetrovka je obrovská. Jo, první jsem měla jenom jeden metr, ten byl malej, tak jsem koupila druhý, propojila jsem to a najednou jsem měla pocit, že to je úplně šílený letiště. A teďka jsem si na to zvykla, no pak si říkám, že by bylo dobrý, kdyby ta klec byla třeba ještě o 10 cm širší. Takže pokud jste dobrý chovatel, tak většinou projdete tím procesem, že pořídíte klec teda co největší, ale ta se vám postupem času začne zdát malá a začnete toužit ještě po větší. A abyste každý rok nekupovali klec, která je stále větší a větší, je lepší koupit to největší, co se dá. Na straně 17 kniha doporučuje podestýlku pod kočky jako stelivo.
Na město Hoblin se dá použít aj podstilka premačky. Její výhoda je v tom, že dobře saje a v hrudkách vyjáže moč a zároveň pohlcuje zápach. Některý chovatelé nechcou používat podstílku premačky z důvodu, že obsahuje malé kamienky a domnívají se, že moče tam se na něj zle leží. Já si to však nemyslím. Zaznamenala jsem více zkušeností lidí, kteří dávají pod morčata bentonit. To je taková ta šedá hrudkující věc, která se sype do kočičího záchodu. Některé lidi to dávají pod morčata z toho důvodu, že ten záchod vydrží díl. Jo? A tím se zase vracím k tomu, co už jsem říkala, že pokud je někdo bordelář a je línej uklízet, tak k němu morčata nepatří. Protože kdykoliv na těch morčatech ušetříte, ať už čas, nebo práci, nebo prostor, tak je to vždycky na jejich úkor. Tady s tím kočičím stelivem je to úplně to samý. To já jsem tam četla úplně šílený doby, po jak dlouho ty lidi čistili morčatům ty klece, kde byl ten bentonit. Já zvolím, mi to připadá jako úplně neuvěřitelné číslo, když já musím morčatům čistit třetí až pátý den a někdo to prostě tam nechá třeba 2-3 týdny pušit. To je úplně šílený. Prej to ta kočičí podestýlka snese. Jenomže důvod, proč není dobrý tu podestýlku používat, je, že když na ní padne kousek jídla, třeba nějaký vodnatý, na který se ten bentonit může nalepit, třeba kousek papriky, tak morče to jídlo sní a s tím jídlem se mu dostane do zažívacího traktu kousek toho bentonitu pro ty kočky. Když ten bentonit nasé vodu, tak on zhrudkuje a potom se dá teda hezky vyhrábnout tou lopatkou a tím pádem vlastně šetříte to stelivo. V systému, kdy máte kočku, je to vážně super věc, ale ne pod morče, protože když se mu to dostane do žaludku, tak pokud toho spotřebuje víc, tak se mu postupně udělá bentonitový kámen v žaludku a může mi to úplně zalepit střeva a žaludek a morče vám umře. Když se to stane, tak už se prakticky nedá zachránit. Samičky mají ty zadky takový malý, tam toho asi není moc, ale samečci mají takovej anální vak, ve kterým někdy zůstávají zbytky stolice a u starších samců, kteří se neumí sami vyčistit, je občas potřeba to manuálně vyčistit. A tady do toho análního vaku by se mohla trocha toho bentonitu taky dostat, mohly by tam začít dělat hrudky, což i když nemáte morče na bentonitu, tak se to někdy taky může stát, že se tam udělá hrudka, ucpe se to, může tam vzniknout zánět, proto se to jednou za čas čistí. A ještě morčata, když se vlastně vydělají, tak oni někdy sáňkujou zadkem po podestýlce, že se jakoby utírají, mají to jako toaletní papír. Takže ty morčata tím, že ještě jezdí tím vlhkým zadkem po tom bentonitu, tak oni právě ho můžou nabrat do toho análního vaku. A to je právě to riziko, takže nepoužívejte podestýlku pod kočky, protože to je opravdu nebezpečný a ve chvíli, kdy vám morče na bentonitu přestane žrát a zjistíte, že má ucpaný střeva, tak to morče už se nedá zachránit. To mě překvapilo, že kniha, i když je z roku 2006, doporučuje takovouhle prasárnu. Na straně 16 je samozřejmě vyfocená miska s levnou směskou ze Zbymexu. Teda je tady. Obilí je v téhle knize doporučovaný opakovaně. Morčata se nekrmí obilím z toho důvodu, že obilí je hodně kalorický a dnešní domachovaný morčata z něho strašně tloustnou a na obezitu můžou umírat. Buď jim můžou stučnit játra, anebo můžou dostat cukrovku. Zrno se navíc v těle rozkládá na cukry. A cukry ve střevech morčat živí bakterie, které štěpí cukry. Jenomže morče potřebuje ve střevě hlavně bakterie, které štěpí vlákninu. Pokud se morčatům přemnoží bakterie, které štěpí cukry, tak začne morče trpět na zažívací potíže. Začne to v něm kvasit, začne mít průjmy a na průjmy potom umírá. Pokud chcete morče, který je zdravý, tak je potřeba krmit ho naprosto bezobilnou potravou. Já chci krmení obilím věnovat samostatný video, protože mám pocit, že to je totální evergreen, že se k tomuhle tématu pořád vracíme. Po obilí morčata tloustnou, mají příliš mnoho bakterií, které štěpí cukry a to způsobuje zdravotní komplikace a problémy se zažíváním. Krmení obilím taky u morčat může způsobit vznik cukrovky. Nekrmte je obilím, jo? To je v téhle knize opravdu špatně. Na straně 19 kniha popisuje otázku, jestli se může morče chovat dohromady taky s jinými zvířaty. Vesměs to teda kniha nedoporučuje, až na jednu stať, a to je soužití morčete a králíka. Trpasličí králík. Je to jediný druh domácího zvěratka, který se s morčetem z pravidla velmi dobře znáša. Morča často dobře spolu nažívá a i s větším králíkom či zajacom, musí však mít k dispozici vlastní domček, do kterého se králík nevojde, aby se mohl v případě potřeby ukryt. Jo, to je třeba už jedna věc, jo. Proč asi potřebuje vlastní domeček, do kterého se králík neleze? No, protože ho ten králík asi napadá. A přitom se o dva řádky vyšpíše, jak se strašně dobře snáší, to je naprostý protimluv. Ak pozorujete jich vzájemné útoky, radši jich oddělte, zbytočně by se trápili v trvalém strese.
a chováte trpasličího králíka, nie je dobrá kombinace králík samec a samička morča, protože králíku může obťažovat. Keďže však jde o odlišné živočišné druhy, krížica nemůžu. Přestože paní říká, že se můžou snášet, tak v tom odstavci krátkým vlastně říká, že králík může morče napadat, že morče musí mít vždycky možnost se před tím králíkem někam schovat a taky, že pokud je králík samec, tak může morče používat jako svého sexuálního partnera, což určitě uznáte, že asi není úplně dobrá věc. Morče a králík jsou dva odlišní živočišní druhy, mají odlišné nároky na chov, mají odlišné nároky na potravu a morče potřebuje morčáka jako parťáka. Prosím vás, vůbec to neskoušejte. Vůbec neskoušejte dávat k morčatům žádný jiný živočišný druhy. Buď teda chováte morčata ve vlastním koci, nebo máte králíka ve vlastním koci, ale nesnažte se je stěhovat dohromady, je to hodně blbej nápad. Dokonce i tahle kniha, i když vidíte, že to tam píše, že se jako snesou, tak tam přitom hnedka další větě popisuje útoky králíka na morče. Takže jaký si z toho můžeš říct závěr? No, že je to blbej nápad. Na straně 25 je zajímavě popsaná situace, kdy si přinesete domů nový morče a snažíte se ho ochočit. Já vám to přečtu. Po příchodě domů nemá smysl nabízet morčeti jídlo z ruky. I kdyby bylo velmi hladové, ze strachu nebude jíst. Doporučuji ale, abyste hned začali s přivykáním. Vezměte ho na kolena, dejte pod něho nějakou hadru, aby vás nepočůralo a co nejdéle ho hlaďte. Každé morče má jinou povahu, takže přivykací fáze může trvat 2 hodiny, ale i 1 rok, výjimečně i déle. Většinou ale stačí 1 až 8 týdnů. Někteří autoři odborné literatury doporučují nechat morče aspoň několik dnů na pokoji a nechytat ho do ruky, ale z vlastní zkušenosti můžu říct, že čím déle ho necháte na pokoji, tím déle si bude zvykat. Novému morčeti byste neměli dávat do klícky domeček, protože si do něho zaleze a zůstane bojácné. A tím se proces přivykání prodlouží. Když poslechnete moji radu a začnete hned, věnujte se morčeti co nejčastěji. Určitě bude první vystrašené, ale tomu se nedá vyhnout. Já to vidím jinak. Taky jsem četla, že se doporučuje první 3 dny na morče vůbec nesahat, pak mu zkusit nabízet jídlo z ruky, až když si ho vezme, tak ho zkusit pohladit a až když se nechá pohladit, tak ho zkusit vytáhnout z domku a tak. Já tenhle postup nedělám a vlastně nikdy jsem ho ani neskusila dodržet, protože jsem to zkrátka nevydržela a každý morče, který jsem si kdy přinesla domů, jsem ještě ten den začala ochočovat, že jsem ho vzala hnedka na ruky, protože prostě to se nedá, máš nový morče, jsi nadšený, chceš si šáhnout. To je prostě přirozený. Podle mě jsou uzavřený domečky poměrně na prd, protože jsou za chvilku hnusný a jsou pročúraný a začnou brzo plesnivět. Takže uzavřený domeček používám jenom, když mám úplně nový morče, který se fakt třese hruzou a bojí se a není tady zvyklý. Protože když se do toho zvířete vcítíš, tak ono vlastně neví, kam přišlo, neví, co s ním bude, neví, kdo seš a neví vůbec nic. A myslím si, že je ohleduplný mu aspoň na těch pár dnů nebo prvních pár týdnů ten domeček dát, aby se mohl sedět aspoň trochu v bezpečí. Jinak jsem vám chtěla ukázat domeček, který už jsem Alfovi zebrala a on ho stihl za necelý 4 týdny tak strašně pročůrat, přestože jsem Alfovi čistila ze začátku domeček každý den, teď mu ho čistím každý 3 dny a neustále jsem domeček přemisťovala do suchých rohů, i tak ho prostě pročural, ale takovým nechutným způsobem, když se podíváš, dívej na to, tak to je prostě humus, jo, hlavně tady ten předek, ble. A když se podíváš dovnitř, tak je to tam prostě začúraný, prostě hnus, jo. A začala na tom růst plíseň, která je, myslím, vidět i tady vepředu, jako velká chuťovka, jo. Domeček jsem používala necelý 4 týdny a teď už je hnusný, už bych mu ho nedala. Navíc Alf už ho nepotřebuje, protože už se nebojí a je tady zvyklý, takže domečkem zatopím. Nechala jsem si ho tady jenom proto, abych vám ho mohla ukázat. Záleží samozřejmě na vás, jestli si ten domeček do začátku vyrobíte, nebo jestli se vám bude chtít investovat peníze, ale já za sebe ho nedoporučuju na díl než těch prvních pár týdnů, protože potom už ten domeček je hnusný, je špinavý, začne plesnivět, začne nasávat vlhkost a je úplně jedno, jako používáte podestýlku a jak často čistíte, vždycky ten domeček je strašně rychle hnusný a nevětrá, takže když se tam morče pod sebe počůrá a ta moč se začne rozkládat, tak ty výpary z moči, pak morče vdechuje a tomu dráždí dýchací cesty a oči, takže to opravdu není dobrá věc. A navíc pokud morče onemocní a něco mu bude, tak vy v tom uzavřeném domečku nevidíte, co mu je. Takže fakt já za sebe víc doporučuji patýrka, hodit přes ně ručník nebo dát morčátku papučky. Prostě věci, které nejsou vyloženě uzavřený a nedrží vzduch. Nebo i tunýlky jsou dobrý. V téhle knize taky autorka popisuje, jak jedno morče skrotila v
uvozovkách tak, že si ho přinesla čerstvě domů, vzala si ho na kolena a 2 hodiny ho hladila tak dlouho, dokud se morče nepodvolilo. Já to chápu spíš tak, že se to morče asi vyčerpalo a vzdalo to a myslím si, že to není úplně dobrý postup. Já to dělávám tak, že i když je to morče úplně nový a bojí se, tak se ho snažím chytit takovým způsobem, aby u toho nebylo v úplný panice, snažím se ho chytit jakoby opatrně a pomalým pohybem, aby nemělo špatnou zkušenost s rukama, aby nemělo pocit, že ho ty ruky takhle se snaží drapnout, ale jakoby opatrně, pomalu, třeba počkat, až to morče zaběhne do rožku a z toho rožku ho jemně vybrat. A i když to morče není zvyklý a bojí se, tak ono třeba prvních 10 vteřin nám kouká a je překvapený. Pak se třeba rozkouká a začne zlobit, nebo začne kňourat, nebo začne stěžovat, začne si vynucovat návrat do domečku, nebo se začne třeba strachem třást. A ve chvíli, kdy udělá cokoliv tady z tohohle, jakýkoliv nespokojený zvuk, tak já to morče hned vrátím zpátky do domečku. Mně se to osvědčilo v tom, že já tímhle navykám morče jednak na ruku, na sebe, na to, že vlastně nejsem nebezpečná, a za druhé mu ukazuju, že když to morče řekne, že něco chce, takže mu rozumím a že to tak udělám, takže bude po jeho. A mám dobrou zkušenost v tom, že morčata nejsou vůbec tupí a velice rychle pochopí, že jim rozumíte a že víte, jak s nimi máte zacházet a že znáte jejich řeč. A ty morčata se mi ochočou celkem dobře, samozřejmě záleží na povaze, ale Alfíček je celkem rekordman. Už 4. den si ode mě vzal jídlo z ruky, z čeho jsem byla úplně nadšená. Asi za týden se dal pohladit a teď už se taky nechá pohladit, ale vytahování z domku a hlazení na klíně nemá příliš ráz, toho je nervózní a moc dlouho nevydrží, ale já ho úplně nenutím a vždycky, když začne kvíkat, že mi nespokojený, tak ho vrátím do domečku a prostě nedělám na něm žádný násilí a nenutím ho. Takže tak, jak tahle kniha popisuje, vezměte nový morče a 2 hodiny ho dlachněte tak dlouho, dokud se úplně nevyčerpá a nevzdá to, si myslím, že to není dobrá rada, protože vy tím morčeti ukazujete, že nevnímáte jeho pokyny, neznáte jeho řeč a nerespektujete jeho přání a to si myslím, že je špatně. Jo, na straně 25 je taky jedna zajímavá část, kde je napsáno: zaujímavé je, že některým morčatám je hladkaně na určitých místech nepříjemné. Například nemají rádi hladkaně na zadnej části těla. Kým jiné to oblubuju. Keď si však na svojho majitele zvykne, často je vděčné aj za hladkaně na městech, na které bylo zpočátku citlivé. Někteří chovatelé popisují, že morčata nemají rádi hlazení na zadku a u některých morčat to tak opravdu je a jiný morčata to naopak milujou. Takže nedá se říct ani tak, ani tak, je dobrý to vypozorovat. Na straně 27 v knize je vysvětlení morčičího chování, jako co znamená, když morče něco konkrétního dělá. A je tady napsaný poskakování, což my to známe jako popcorning. Popcorning znamená, že má málo místa v klítce, nemůže se vyběhat, tak aspoň poskakuje, aby si vybil energii, že to vlastně přemíra energie. A my víme, že to je taky radost a že to morčata dělají, i když mají pohybu hodně a paní to asi ve své malé kleci úplně nedokázala správně rozpoznat, ale morčata poskakují radosti, když jsou venku a jsou ve výběhu a i když můžou běhat. Je to hlavně dobrá nálada a radost. Alfíček začne poskakovat třeba vždycky, když mu dám nové ručník stočený. On je úplně potom jak blázen. Já mu dám prostě na zem zmuchlený ručník čistý a po něm začne skákat, začne po něm válet sudy a přitom se v domečku může normálně proběhnout. Je to zkrátka projev radosti. Častá otázka, kterou mi pokládáte, je, proč vaše morče hryže mříže a co to vlastně znamená nebo jak tomu zabránit. Já mám zkušenost, že vlastně každý morče nějakou dobu nebo občas hryže mříže a v téhle knize je napsaný, že se morče chce dostat ven z té klece. Nevím, nakolik je to pravda. Já si myslím, že to může být i tím, že se morče třeba jenom nudí, nebo že ho to baví. Ale pokud to vaše morče dělá a vy z toho máte nervy na dránc a chcete, aby přestalo, tak to nejjednodušší, co můžete udělat, je dát mu jiný domeček, něco mu třeba vyrobit, dát ho za plexisklo nebo za sklo. Myslím si, že dokud máte morče v kleci, tak zkrátka ty mříže občas ochutná, že to k tomu zkrátka patří. Na straně 32 je kapitola Výběh. Kniha doporučuje pouštět morčata v kuchyni, protože jsou tam kachle a nejjednodušeji se tam uklízí. A dál se píše: výběh v pokoji není vhodný. Morče může způsobit škody tím, že ohlodá všechno, co mu přijde pod zuby, a to nejenom nábytek, ale i elektrické spotřebiče, takže mu hrozí nebezpečí smrti, pokud přehryže kabely. Já bych chtěla tuhle informaci dementovat. Je teda pravda, že morčata kam přijdou, to ochutnají. U mě třeba občas ochutnají rožek skříně, ale oni to spíš zkousnou zubama, vyzkouší, co to dělá, pak zjistí, že jim to nechutná a jdou pryč. Není to tak, že by vyloženě dělali díry do nábytku, to není pravda. A co se týče kabelu elektrického vedení,
tak toho se moje morčata nikdy ani nedotkly. Já tady mám po podlaze úplně běžně všelijaký prodlužovačky, kabely a morčatům je to úplně jedno, jenom to obchází, nikdy jsem si nevšimla, že by do toho kousli a vůbec je to nezajímá a nikdy jsem neměla žádný morčat, který by žralo kabely, takže tohle opravdu není problém morčat. Nemusíte se bát je pouštět po pokoji, nemusíte kvůli ním uklízet prodlužovačky, ale počítejte s tím, že pokud je pustíte na volno, tak bude potřeba tu podlahu uklidit, zkontrolovat, jo, zamést bobky a umýt loužičky, ale jinak fakt není problém, morčata nejsou destruktivní zvířata a neničí dům. Já bych si nepořídila destruktivní zvířata, protože abych to nesnesla doma. Kapitola 34 popisuje péči o zuby a to je teda bizar. Píše se tady, že morče má neustále dorůstající hlodáky, které se musí pravidelně obrušovat, což je pravda. Ale dál, to začíná. Stačí, když morčeti předložíte suché pečivo nebo chléb, případně obilninové tyčinky pro hlodavce. A dále je tady napsáno. Příprava pečiva. Je lepší, když nepoužijete už tvrdé pečivo zakoupené v supermarketu, protože nevíte, jak dlouho se tam sušilo. Ale když si suché pečivo vyrobíte tím, že si ho nasušíte sami, z čerstvého chleba nebo z pečiva, je to vhodné nejenom pro morčata, ale i pro vaši potřebu, například na strouhanky, protože v tom nejsou plísně a huby. A tyčinky a suché pečivo nepodávejte příliš často, stačí jednou za týden, protože z této stravy můžou morčata přibírat. Když má zdravý chrup, tak si ho pravidelně obrušuje na suchém pečivu nebo obilninových tyčinkách, takže se mu není potřeba o ty zuby speciálně starat. Zkusili jste někdy třeba vygooglit složení klasického kmínového chleba nebo šumavy? Zjistíte, že jsou tam látky, které opravdu nechcete, aby vaše morče přijímalo. Pečivo vlastně není zdravý ani pro člověka. Tvrdý chleba se nepoužívá na obrus zubu. Pokud potřebujete u morčat zajistit obrušování zubů, tak to nejjednodušší, co uděláte, je, že buď teda pořídíte dřevěný domeček, klidně uzavřený, protože oni ti uzavřený úplně nejradši ohlodávají. Nebo jim koupíte střížku na nožičkách, protože tam má ty dřevěné nohy, to morčata taky okusujou. Nebo jim koupíte dřevěný tunílek a ty morčata taky žerou. A ono to stačí. Případně jim položíte do klece větvičku z ovocného stromu, ale já mám teda zkušenost, že moje morčata ty větvičky nežerou, že radši žerou nějaký průlesky nebo schovávečky, ve kterých jsou zalezlí, že asi jsou schovaný a jak jim dobře a mají pohodičku, tak zrovna přitom si obrousí zuby na tom, co je v dosahu. Takže není to tak, že by vyloženě přišli k větvičce a cíleně ji šli okusovat. Ona je netknutá, já už tady mám pár měsíců a je netknutá. A co se týče zadních zubů, tak ty se obrušují senem, takže potřeba zajistit morčeti kvalitní seno. Pokud máte plný seník a vaše morče odmítá žrát seno, tak je pravděpodobně, nebo ne určitě, to seno je špatný. Pokud třeba to seno není zelený, ale je nějaký žlutý, nebo nevoní příjemně čerstvě, ale divně zapáchá, třeba plesnivinou nebo tak. Zkrátka, pokud vaše morče odmítá žrát nějaký konkrétní seno, normálně to zahoďte, vůbec ať vám není líto těch peněz a dejte mu nový čerstvý, vybírejte seno, který má zelenou barvu, protože tak poznáte, že je čerstvý. Když už není zelený, tak je starý a je velká pravděpodobnost, že vám ty morčata to seno nebudou žrát. Hlídejte to, protože vám fakt může stát, že se vám pár dnů nepohne seník a to víte, že to seno je špatný. Morčata to prostě poznají. A je důležité to hlídat, aby to seno žrali, aby neměli přerostlý stoličky. Určitě nedávejte suchý chleba, je to blbost. A to samý platí pro ty lepené tyčinky, to už jsem popisovala dřív, to je taky nesmysl. Je v tom med, jsou v tom obilniny, to vůbec není pro morče. Na straně 39, druhy potravy, mě naprosto šokovalo doporučení dávat morčatům citron. Ovoce vhodné pro morčata, jo. Skoro všechno, ovoce podle sezóny, jablka, banány, jahody, krepy, melouny, kiwi, mandarinky, pomeranče, citrony, čerešně, rybezle. Nedávejte morčatům nic, co se chemicky stříká. Hlavně to bývá exotický ovoce dovážený z jihu, to bývají třeba ananasy nebo kiwi. Hodně často bývají tady na ty ovoce alergie, já to třeba mám taky, já to nemůžu jíst, protože mě začne strašně štípat, pálit a řezat jazyk. Ale jinak normálně žádný alergie na jídlo nemám. A zjistila jsem to, že když je ovoce chemicky stříkaný, tak ono vyvolává u některých citlivých lidí tady tu alergickou reakci. A co se týče citrusu, tak pokud na ní vyloženě není napsaný, že jsou bio a určený ke konzumaci na kulinářské účely, chemicky neošetřené, tak jsou jinak vždycky stříkaný a ani to není dobrý. A je to hlavně teda v té slupce, když to oloupete, tak už to není tak zlý, ale stejně to v tom ovoci je. Takže já třeba nekupuju ani citrusy, ani pro sebe. A svým morčatům bych to určitě nikdy nedala. Kiwi bych svým morčatům nikdy nedala, protože když vím, co to udělá se mnou, když si to dám, jak mě z toho strašně bolí pusa. Naštěstí teda neotýkám, ale hrozně to bolí, tak já bych to svým morčatům fakt nedala, protože vím, že je v tom chemka. Každopádně, v téhle knize je teda napsaný, že můžete morčatům podávat citrony.
Já jsem si to ověřovala, protože mě to opravdu šokovalo a překvapilo mě, že citron není pro morče vyloženě jedovatý, takže jako jíst se dá, ale může se dávat pouze velice výjimečně, protože je velice těžký na strávení a může morčatům podráždit žaludek. Tak pokud je něco těžce stravitelný a může to podráždit žaludek, tak si myslím, že to určitě není něco, co by se mohlo dávat občas, ale myslím si, že by to mělo patřit na seznam zakázaných potravin. Takže citrony bych morčatům určitě nedávala. Tím ale zvláštní doporučení nekončí, protože na straně 43 se vyjadřuje k vitamínu C, kde je dobrá tabulka, která popisuje třeba, co má nejvíc vitamínu C. Jenom pro váš přehled, jo. Nejvíc vitamínu C obsahuje paprika jakékoliv barvy a obsahuje 190 mg na 100 gramů, což si myslím, že je dobrý vědět. Strana 43 se pak zabývá léčbou nedostatku vitamínu C a popisuje. Léčba se zahajuje podáváním 50 mg vitamínu C každý den, nejprve injekčně pod kůži a následně ve stejné dávce přímo do tlamičky. A vitamín se přidává do pitné vody, a to od 200 do 400 mg na litr vody. Kromě různých druhů syntetických vitaminů, jako je celaskon C, kompozitum vitamin C, PG, supervit S a tak dále, je potřeba podávat vitamin C v přírodní formě. A tady to začíná, jo. V zeleném krmivu, v paprice, v nati petržele, v kiwi, v pažitce, v čerstvých citrusech a omezeně kvůli plynatosti v kapustě. Ta pažitka mě šokovala, protože mám za to, že cokoliv, co je štíplavý, jako třeba řetkvičky a nebo medvědí česnek, morčata nesmí samozřejmě, čili papričky, o tom ani nemluvím, jo. Cokoliv, co je pálivý, je pro morčata toxický. Zapsala jsem si to a prostě to jsem si ověřila, jestli je teda, jestli jsou moje data správně, nebo jestli jsem někde zaspala, nebo proč je v knize o morčatech napsaná pažitka sakra. A ještě, když na ní vlastně spolupracuje veterinářka, tak si říkám, to je fakt divný, že by to ta veterinářka nečetla. Nebo tu pažitku jsem si ověřila, takže vám tady opravdu zodpovědně mohu prohlásit a přísahat. Cibule, česnek a šalotka obsahují disulfidy, které jsou pro morčata nebezpečné. A disulfidy jsou sírné analogy peroxidu. Takže ne, určitě pažitka nepatří do stravy morčat a rozhodně není vhodná při léčbě nedostatku vitamínu C. Ověřovala jsem si to, vím to jistě, je to blbost. Další hrozná věc, kterou kniha doporučuje, dokonce opakovaně, a to už se vlastně dostáváme k části, kde jsou choroby, kde už je vlastně stať, kterou dělala zvěrolékařka. Kniha několikrát zmiňuje jako druh léčby pro morčata podávání bílého jogurtu, jako například Danone. A mě to teda šokovalo, protože já mám teda za to, že morčata mají laktozovou intoleranci a že nedokážou trávit mlíko a že když jim dáte mlíko, to se vám ty morčata podělají a v horším případě třeba i umřou. Jo? A prostě v té knize je to napsané několikrát, dokonce i v té části, kterou psala ta zvěrolékařka. Obě autorky knihy se na tom bílém jogurtu shodují a mně to prostě připadalo divný, takže jsem si to taky musela ověřit a opravdu je to tak. Morčata jsou intolerantní na laktozu, kterou neumí trávit a ta u nich způsobuje průjmy. Proč je to v té knize několikrát doporučené, já opravdu nevím. Ale je to tam třeba, když se mluví o nerovnováze střevní bakterií, nebo když se mluví o přípravě náhradního mlíka pro mláďata, který matka odmítne, a nebo při léčbě průjmu, když morče prodělá léčbu antibiotiky, tak na těchto všech místech je zmíněný bílej jogurt. Podávat morčeti bílý jogurt je jako dávat mu mlíko. Jogurt se totiž vyrábí tak, že naliješ mlíko do kelímku a naočkuješ ho bakteriema a pak ho necháš nějakou dobu v teple, ty bakterie se tam namnoží a ono to stuhne. Ale jinak jako v podstatě jogurt je mlíko. Pak mě zaujalo na straně 46, kde je napsaný, když má morče nadváhu, tak jak to poznáte, jo? Za prvé, málo se pohybuje, skoro pořád sedí na jednom místě, nebo žere hodně krmných směsí složených ze zrn. No tak jasně, tak když ho krmíte obilím, tak jasně, že to morče bude tlustý, jako. Má velké břicho, můžou ho mít i samičky po porodě, i když nejsou tučné. Obezní morčata mívají lalok pod krkem, to tady dobře známe, laloky. A váha záleží na celkové konstituci zvířete. Všeobecně by samička neměla mít víc jako 1100 gramů a samec by neměl překročit 1250 gramů. A pak je tady dieta, která popisuje, že byste teda morčiči samozřejmě měli dát vodu, seno. V žádném případě neomezujte ovoce, zeleninu a zelené krmivo a
Vyřaďte z potravy krmné směsi složené z obilnin, ze kterých moče nejvíc přibírá. Zabezpečte mu každý den výběh a pokud je lenivé a nechce se hýbat, tak mu pořiďte kámoša, ideálně mládě, které je divoké, aby mohli běhat spolu. A výborným dietním krmivem jsou jablka, které obsahují málo cukru a hodně vitaminů a při dietě by měly tvořit základní složku potravy a vhodné jsou i okurky a melouny, ale nejdůležitější je kvalitní seno. Já bych teda morče, který je obézní, určitě sladkýma jablkama nekrmila. Moje morčata ani jablka moc nežerou. A doporučovat někomu na obézní morče jako dietu okurky, pokud jedlo předtím obilí, já si myslím, že to je tak akorát recept na to přivodit mu srajdu. Ta druhá polovina knihy je hodně odborná. Myslím si, že odborná až moc, že pro běžného chovatele není potřeba vědět, jaký přesně léky se dávají na jakou nemoc, když je stejně předepisuje veterinář, takže stejně k tomu veterináři musíte pro ty léky jít a veterinář vám to stejně vysvětlí, jakým způsobem je máte dávat nebo jim je podá přímo on. Takže si myslím, že to asi, pokud nejste vyloženě aspirant na veterináře a nechcete tu školu studovat, tak se mi to zdalo jako zbytečně moc podrobný, ale tak dobře, třeba se to někomu bude líbit. Jinak ta část knihy, která se věnuje nemocem morčat, si myslím, že celkem užitečná i v dnešní době, že jsou tam věci, které na internetu nejsou. Takže pokud třeba máte chovnou stanici, nebo záchranou stanici, nebo plánujete odchov mladých, ten je tam dobře popsaný, nebo vyloženě přemýšlíte nad tím, jestli nechcete být zvěrolékař, tak si myslím, že tahle knížka by byla pro vás zajímavá, hlavně v té druhé půlce, protože tam je toho docela dost. Rozebírat to tady nebudu, protože bychom tady byli do Vánoc. Pamatujete si, jak jsem ve videu nejhorší nehody z morčaty, které jsem zažila jako malá, popisovala, jak samička, kterou jsme koupili ve Zverimexu, porodila, když byla ještě hodně mladá a vypadla jí děloha, jakože opravdu jí vyšly ven ty orgány porodní a dopadlo to špatně, ta samička po pár dnech potom umřela, jo. Tak mě velice překvapilo, že v téhle knize je ten problém popsaný, dokonce i s řešením. Já bych vám to chtěla přečíst, protože jsem to vůbec nikdy nenašla popsaný, nikde na internetu ani jako zkušenosti nic. Možná je to třeba hrozně moc vzácný, ale třeba se to bude někomu z vás hodit, kdo třeba odchováváte mláďata, máte chovnou stanici a takhle, tak poslouchejte dobře, jo? Prolaps, neboli vypadnutí, maternice a pošvy, dělohy a pochvy. Prolapsy, maternice a pochvy se objevují sporadicky. Prolaps se projevuje tak, že sliznice maternice visí z pošvy. Čím déle tkanivo maternice anebo pošvy vypadnuté, tím méně se prokrvuje, krev ve vypadnutém pletive stagnuje, vzniká opuch a buňky v důsledku nedostatku kyslíka odumírají. Povrch sliznice vysychá a zvyšuje se pravděpodobnost poranění nebo infekce a vyhlídky lehkého vyléčení prolapsu se zhoršují. Vypadnuté tkáně je potřeba opláchnout v chladné vodě, protože zmírní opuch, anebo v glycerole. Také ho musíte zbavit všech nečistot, ošetřit případná poranění, dezinfekce, antibiotické masti, gely, natřít sliznicu lubrikačním gelem. Až potom se můžete pokusit pomocí prstu vrátit maternicu do původné pozice. Aby se reponovaly i maternicové rohy, odporučá se zdvihnout zadní část samičky a nalít vlažný fyziologický roztok do pošvy. Fyziologický roztok je teplá voda, která má slanost, asi jako slza nebo sopel. Roztok by měl rohy rozvinout do fyziologické polohy. Protože maternice bývá atonická, ochabnutá, odporučá se aplikovat oxytocin a kalcium glukonikum, respektive preventivní antibiotika a probiotika. No nekecej, v roce 2006 tady byla léčba našeho problému v knížce. Fascinující. Prognóza závisí na rozsahu poranění a kontaminace. V případě rozsáhlých zranění, to znamená odumření tkaniva a nekroz, se doporučá amputace maternice, protože poškozená maternice se stává zdrojem mikrosražinin, které ucpávají cévy v ostatních orgánech a může to vést k úhynu samice. Nebezpečná je také infekce, která v reponované maternici často přechází do krve. Když se reponování maternice podaří a samička po zákroku přijímá potravu a není apatická a má velmi dobré vyhlídky na přežití. V případě dlouhotrvajícího nechutenství je prognóza spíše nepříznivá, protože může vzniknout klostridiový zápal střev a krvavá hrnačka vedoucí k úhynu.
Na závěr bych chtěla upozornit na to, že při dalších porodech se prolapsy nemusí a většinou ani neopakují. Tak si myslím, že to stačilo. Doufám, že jste se něco užitečného dozvěděli, že se vám dnešní referát knižní líbil. Nejsem si jistá, jestli doporučit nebo nedoporučit. Rozhodně tu chovatelskou část, která popisuje, jakým způsobem chovat morčata, čím je krmit a tak dále, tu nedoporučuji, protože je zastaralá. Ta část, která se týká zdravotní stránky morčat, je velice podrobná a velice odborná. Myslím si, že pokud aspirujete na zvěrolékaře nebo chovnou stanici, tak by to pro vás užitečný být mohlo. Myslím si ale, že pro běžného řadového chovatele v dnešní době tahle kniha vhodná není, protože rady v ní jsou příliš zastaralý a dneska na internetu zadarmo najdete moderní rady, které jsou mnohem lepší. Takže já se s váma pro dnešek loučím, doufám, že se vám moje video líbilo a uvidíme nebo uslyšíme se zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj!